Wow, milí přátelé, tady já jsem na vrchu, hory Lodi, ale tečka. Já jsem vedle mě je velmi krásné výškové jezero na vrchu hory Lodi. V tomto prostředí musíme se přemýšlet vztahy mezi lidstvem a přírodním prostředí, protože v takovém velmi krásném harmonickém prostředí a musíme si vyjadřit ocitu nebo respekt na naše ekologické nebo přírodu. Jo, protože musíme si velkým úsilím vhodně zachovovat a ochraňovat. Vedle stromů můžeme nalézat takové zničený nebo starý strom, který byl zničen kvůli asi přírodním pohárem nebo žádným způsobem. Jo? Protože takové lesy můžeme také získat mnoho tajemství pro přírodu. Jo. Ale teďka po pláži musíme ještě dál, ale také můžeme hrát nějaké české hraní. Jestli byste zkusit, jak dlouho nebo jaká dlouhá bude taková délka. Jo? To je velmi zajímavé, ale jak si zkusit ještě jedno. Super! To je velmi, velmi úspěšný. Jo? Asi 5krát. Ale na délky 30 minut, ne metrů, jo? Dneska tady je méně turistů asi kvůli takové přírodu nebo počasí, protože teplota zdejší asi je 20 teplotů, ale za mě vnější dopad nebo vliv můžeme jen velmi klidně obdivovat naše velmi krásnou přírodu a v takovém prostředí musíme si ještě jedno přemýšlet lidské činnosti, protože v posledních letech zaznamenal velmi rychlý růst lidské činnosti nebo naše ekonomiky, ale v tomto okamžiku, no, dokonce i v Číně, nebo Čína právě začala své čtrnáctý pětiletý plán, jo, ale český prezident Xi Jinping v tomto plánu vlastně zdůraznil význam zachovování ekologického prostředí nebo obnovení takového přírodního prostředí, no, nebo musíme si přemýšlet takové vztahy mezi rozvoj lidské činnosti nebo takové ekologického prostředí. No, protože taková hora, takové jezero nebo přirozené lesy musíme ještě jedno vhodně zachovat nebo obnovit, protože asi naše příroda je nejlepší dárek od nebe pro lidstvo. Jo, v tomto prostředí to je nejlepší důkaz. Jo, tak na to.